Vítejte u dalšího vydání rockového magazínu Rock Fun na televizi Genus Plus. Dneska je tady se mnou část kapely Heebie-Jeebies. Ahoj kluci. Ahoj. Konkrétně tady Aleš Kulda a Tomáš Peterka, takže dvojice z chlapců tady z Heebie-Jeebies. Kluci, představte nám trošku tu kapelu, odkud jste, jak hrajete dlouho, ať si trošku divák tady dozví něco o vás, nějakou podrobnost. Můžu to říct? Řekni. Tak já to řeknu. Hrajeme strašně dlouho. Kolik? 93. Od 93. roku. Jsme z východních Čech, ale říkáme, že jsme z Hronova. Ačkoliv z Hronova v tuhle chvíli je jeden člen. Ale vzhledem k tomu, že tam zkoušíme, tak to je vlastně... Z Hronova a okolí, řekněme. Tak, z Hronova a okolí. Z Náchoda, z Nového Města nad Metují, z Červeného Kostelce a z vesnice, která se jmenuje Suchý důl. Jak to vzniklo teda, ta kapela? Jak jste se někde jako inspirovali někým třeba, nebo... To má hrozně divnou genezi, protože my jsme začínali úplně ta kapela, která byla takovým tím rodičem Heebie-Jeebies, tak se jmenovala Vision of Universum. A začínali jsme na Gimplu jako spolužáci v Náchodě dělat elektroniku. Takže jsme hráli s Vanesou, tenkrát Vanesou, jako předkapela párkrát v 17 letech v Rock Café, to bylo docela super. Dušan Vozáry se začal zajímat, tak jsme si říkali, tak budeme hvězdy. No a skončilo to neshodou, jak to vždycky tak bývá. Takže prd. No, rozpadli jsme se. Jedna část kapely chtěla jako víc zkoušet, protože to byla většinou dost velká improvizace, se jsme předváděli. Takže část kapely byly umělci, ano, a druhý byly bohémové. No, tak nějak. A druhá část chtěla jako furt jenom hrát. Aha. A zkrátka jsme se rozpadli a ta živější část, která chtěla fungovat dál, jinak, tak jsme se rozhodli, že uděláme prostě živou kapelu. Kluci neuměli hrát na kytary, já teda mám hudební vzdělání jako klavírista, ale to nebylo potřeba, protože vlastně klávesy tam tenkrát byly a zpíval jsem. No a začali jsme schánět členy a první, koho jsme sehnali, byl bubeník, basák. Bubny nám hrál počítač a furt to nebylo ono, tak jsme sehnali bubeníka, nakonec přišel Aleš a vznikli Heebie-Jeebies. A od té doby vlastně už je to... Stejná sestava už pak jede, jakoby. No, právě že ve třech lidech jsme zůstali. To znamená bubeník, kytarista Aleš a já. A ta sestava se mnohokrát měnila, protože ti unavenější odcházeli a ti mladší přicházeli a několikrát se to změnilo. A máte nějaký hudební vzory třeba, koho tak nejvíc posloucháte, nebo necháte se někým inspirovat, jako buď domácím, nebo zahraničním, a koho máte tak jako v oblibě, kluci? No, tak to řekni, Aleši, ty, koho ty máš v oblibě, no, protože my to máme rozdílný teda. My to máme rozdílný, ze začátku byla jedna kapela, to byl UK Subs, to byl prostě takový vzor pro všechny, jo, a v současné době si myslím, že asi ne. To už žádný tak... vzor. Asi ne. Sami sebe, z mýho hlediska, z hlediska ostatních si myslím, že asi moc ne. No. Kapel je málo, to je fakt. No. Kapel je málo. Nikdy. Ne, to se nedá říct. Já si myslím, že třeba ten, kdo nás inspiruje, tak třeba se to ani tak nepromítá až tak v muzice, nebo se to začíná promítat teďka. Já třeba osobně musím říct, že jsem měl rád kapel elektronický. Takže Nine Inch Nails, Ministry, Laibach. Depeche Mode, nestydím se za to, teď je to super kapela, nebo třeba Faith No More, tak kterýho muzikanta neberou Faith No More, že jo? To je co tebe třeba, jsi taky muzikant, když se... Faith No More bych určitě, bychom se shodli. No. Na kluci, co třeba stylově, k čemu byste to přirovnali, to, co hrajete, nebo máte vysloveně styl, který se dá pomenovat, nebo tak jako laborujete mezi žánry? No, laborujeme mezi žánry, ale protože víme, že kritici, lidi a vůbec všichni mají rádi, když si to můžou k něčemu přirovnat, tak my tomu říkáme folklorně elektroska punk and rollový cirkus pod Krkonoší. To se tak napíšu. To. A to vlastně všechno to jako vystihuje, protože nás je 7, máme 2 dechy, máme 2 kytary, 1 basu, bicí a počítač. Takže tam je to elektro, dneska už hrajeme hodně věcí s počítačem, ale ten počítač je jenom nástroj. Jo? Není to nic dominantního, jak to dneska ty kapely dělají, že ty kytary tam mastějí nějaký kila jen a počítač dozadu. Hraje všechno a ono to hrozně hezky vypadá. Já nevím, třeba Skyline jsem viděl a to mně přijde už moc. Jako. Support Lesbians takhle hrajeme. No, tak supporti vůbec tam pochybuju o tom, že je většina naspívaná naživo. Dobře, když se to baví, tak ať si to tak dělají. Michal David třeba, jako příklad, už jsme u toho.
I když taky, tak, taky jsem viděl, že hraje naživo, že tam toho basáka, kytaristu má, ale většinou je to o tom, že to hlavní odehraje komp. U nás je to o tom, že hlavní odehraje kapela a počítač k tomu dodává ty věci, které se nedají zahrát naživo. Folklorně, protože si myslím, že to jako vychází trošičku z folkloru, protože my i pár věcí máme přiznaně, ne, že bychom obsali jako hudebně, jakože harmonicky nebo melodicky, to ne, ale ta inspirace tam je. Ska, tak to je jasný, protože máme rádi ska a některé ty věci jsou vyloženě skáčkový nebo reggaečkový. Punk and roll, tak z toho jsme vyšli, tam to začínalo, dá se říct. Ta kapela začínala tak jako trošku pop, punkově. To je úplně první deska, ta druhá byla vyloženě punk, hardkorová. Tak to jsou kořeny a rock and roll, jako, co si vám říkat, to je základ úplně. Klasika, no. Jasně. Ve kluci jste vlastně důkaz toho, že nejste úplně šumaři, i to, že máte úspěchy v několika hudebních soutěžích, tak pochlubte se, kde jste soutěžili, jak jste dopadli. No, my jsme nikdy nebyli moc přátelé soutěží, ale pak přišel mezi nás takový akční člověk. Soutěžní typ. No, ne, máme Pavlíka, takového holku pro všechno, který nám řídí, dělá nám stage manažera, dělá nám manažera a tak se o nás hezky stará. Tak nás taky přihlásil do nějakých soutěží. Tak tři jsou stěžení. Určitě máme velkou radost z Rádia Beat, z Kalumetu Stříčka Indiana, tak se jmenuje ta cena. Což vlastně není cena těch hlasujících, ale je to cena odborný poroty. A z toho máme vlastně větší radost, protože dneska si můžeš zmáknout i sám to, že si zahlasuješ, prostě budeš posílat SMSky tak dlouho, jasně. Dokud nebudeš první. Jako. Jsou lidi, kteří mají sponzory, kteří nakoupí ty SIM karty. No, a tak a proč ne, tak jako když na to mají. A ono to pak nakonec, ten trh to ukáže. Jo? Jsou tady kapely, které byly valený rádiema a pak projeli dvakrát republiku, nechali si zaplatit kupu peněz a všichni zjistili, že je to úplně k ničemu a už skončili. Že? To je fakt. To je takže o tom to je. Takže to je jedna cena, kterou máme rádi moc. Pak jsme byli třetí na Radegast Líhni, ale tam je to těžký, protože s tím veselým stylem, který my hrajeme, tak na tom Ostravsku je to těžký prorazit. Tam jsou spíš takový ty úderky. Tvrdší kapely, no. Hardkoráři a takový jako alternativci, takový ten underground s hardkorem, to se mi tam hrozně líbí, ty porotě. Ale nebrečíme, protože to bylo super. My jsme teda za to dostali několik koncertů a najednou jsme zažili úžasné věci, že jsme se dozvěděli příští rok, že by si nás tam hrozně rádi vzali na ten festival do Hlučína, což je poměrně velký, letos tam teda hrajem, ale že jsme strašně drahý. A my jsme říkali, no počkej. My jsme tam jeli hrát jako za odměnu, dostali jsme ani ne cesták, protože jsme předtím měli kšeft v Polsku, tak jsme říkali, OK, to se nám vyplatí, protože v Polsku nás zaplatí. Je to po cestě. Tak mi řekni, kolik jako... A teď on řekl strašnou sumu a jsem říkal, aha, takže organizátoři ty soutěže si ještě mastějí na těch výhercích kapsách, super. Takže to máme takovou jako vzpomínku na tu soutěž, ale ještě teďka máme kondomy ve zkušeně. My jsme vyhráli obrovský pytel kondomů. Takže za zuba je? Jo. Takže ještě jste bezpečná kapela. Dvakrát jsme vyhráli, no. Ano. Já myslím, dvakrát jsme je použili, že řekneš. Ne, už jsou skoro všechny pryč, ale nějaký tam ještě jsou, ale ty mladší členové určitě to používají. Fasujou. A my jsme hrdinové a jeden bez nich. Koukněte radši na tu datum spotřeby, aby to nebylo už jako za. To je nadimenzovaný, to je v pohodě. Takže nějaká kvalitka. No a pak ještě Polsko. My hodně hrajeme v Polsku, takže my jsme se tam nepřihlásili. Nás tam přihlásil jeden náš fanoušek v Nové Rudě, to je za hranicema, já nevím, 40 kilometrů tam někde od nás. Mají přegovat kapel rokových, nebo ze spolu v rokových, prostě tak se to nějak jmenuje. A tam jsme to nějak jakože vyhráli. Chudáci tam Poláci místní, nebo ne místní, jako se tam sjeli, že si to vyhrajou. A my jsme tam dojeli a to si pamatuju, že to byla legrace, protože my jsme měli strašně málo času, měli jsme někde ještě nějaký jiný kšeft. Takže jsme jim tam ještě udělali rošambu v tom, že pořadí, že prosím vás, my bychom potřebovali teďka to odehrát. A nakonec jako dobrý. A dostali jsme nějaký zlotůvky, bardzo pěkně tam bylo. Tak to je pěkný, to je pěkný. No o tom, jak hrajete v Polsku, si budeme povídat za chvilku a teď se podíváme na klip EBGBs.
Zpátky v libereckém Topstaru, sledujete pořad Rockfan, dneska s hosty Heebie-Jeebies. Kluci, my jsme naťukli v minulém vstupu, že vlastně jezdíte i do Polska, k tomu se samozřejmě ještě dostaneme, ale řekněte mi, kde teď letos vás lidi můžou vidět, nebo co jste třeba letos objeli, nějaký festivaly, předpokládám, že máte na programu, a co vás čeká? Tak my jezdíme vlastně každý týden v průměru 1-2 koncerty, takže jsme toho objeli hodně. Byli jsme v Hodkovicích nad Mohylkou. Tady kousek od nás, ano, jasně. Tam bylo moc pěkně. Tam jsme každý rok. Jenom takhle pro představu, kolik toho tak objíždíte ročně, tak řádově? 80 koncertů. 80 koncertů? To je hodně slušný, si myslím, počet. A, takže za sebou máte určitě, kromě Hodkovic, myslím, Jamrock festival. Jamrock, super, Jamberg. Musím říct, že mistr Pavlata, který to pořádá 5. rokem, že z toho festivalu udělal jako ale opravdu extra ligu českou, protože tam bylo 16 000 lidí a takovouhle organizaci jsme, jako, že jsme projeli něco, málo kde zažili. Super postaráno, kapely dostanou najíst, napít, je o ně mile postaráno a to zázemí je super. Takže třeba tam, byli jsme v Hranicích na Moravě, na hranické scéně a nějaký Polsko taky proběhlo, když jsme u toho Polska třeba ku příkladu. A takový ty koncerty v těch klubech, já nevím, Brno ku příkladu, tam u nás, no zkrátka Plzeň, to se těžko, to spíš ať mrknou. Je vidět v podstatě, že nehrajete jenom kolem komína, ale že opravdu jezdíte po celé té republice, včetně toho, teda toho Polska. Co chystáte vlastně jakoby na ten letošek, nebo co je před váma? Benátská noc, předpokládám, že se bez vás neobejde. Benátská noc se bez nás, zaplať pámu, neobejde, doufám, že nebude pršet a nezrušili nám ten den, kdy jsme bychom měli hrát v neděli loni a zrušili to. Tak teďka ve Vesci by to mělo. Je to v novém areálu, tak tam už by snad se to dalo vydržet i s deštěm, tak uvidíme. Letos budeme hrát i na Podparou, což je vlastně největší punkový festival u nás. Myslím si, že letos je úplně super obsazený, takže tam bude asi hodně lidí, to je Moravská Třebová. Tam teda pokud teda někdo třeba se bude chtít podívat, tak uvidí spíš tu punkovou věc, tvář naší kapely, že tam počítač nebudeme vůbec zapínat, aby nás nevykalimkovali, ale není to kalkul, není to kalkul, my vlastně tu minulost takovou máme a ty písničky máme v repertoáru. Přizpůsobení se prostě. A ty lidi to mají rádi, situace. Tak proč je budeme krmit něčím, co by je nebavilo. A navíc v našich srdcích bije jak ten komputer, jak ta elektronika, tak i ta kytara, takže. No proč ne? Tak jako kombinovat se to dá. Vy máte vlastně i dechaře v té kapele, takže tam je to opravdu jako napříč žánry, dá se říct, no, i jakoby nástrojem obsazením. Pak ještě chci říct Hlučín, to je Štěrkovná Open, to je poměrně taky velký festival. A rozhodně bych chtěl pozvat, pokud byste se vám třeba zalíbili dětičky, tak přijďte na Jiráskův Hronov. To je sice divadlo, ale my tam asi budeme ctít letos desku a to by mohlo být docela velký. My jsme tam loni měli na koncertě kolem 3 000 lidí, takže tam je dobrá atmosféra. Pěkná návštěva. To je super. Kluci, my jsme tady se bavili o tom, že jezdíte i do toho Polska, jak se k tomu česká kapela dostane, že vlastně vyrazí do Polska a jezdí tam pak už jakoby stabilně. Jak vy jste se k tomu poprvé třeba dostali k tomu Polsku? Tak zaprvé jsme na hranici, to je první výhoda. Přes kopec a musíš tam mít asi taky nějaký jako konex, jakože kamarády. Kamarády známí. No a my jsme narazili na několik fajnových kamarádů, kteří se pohybují v kultuře, dá se říct. A těm se to hrozně líbilo, protože by viděli koncert v Česku a říkali, hele, tohle musí Poláci vidět, protože tohle je styl, který se jim bude líbit.
a nekecali, fakt se to tak povedlo, takže jsme tam odehráli už, dá se říct, desítky koncertů a byli se podívat třeba v Krakově. Což je super úplně. Jaký tam je třeba pro českou kapelu jako jazyková bariéra? Funguje něco takového, nebo se prostě rozumíte s těma Polákama? Česky můžeš mluvit. Můžeš mluvit česky, no, i když tam dál za hranicema je to těžší. No, pomalu mluvit. A rozumějí oni i my. Ale dlatego, že já trochu mluvím po polsky, tak tam není problém, takže já v těch stupech třeba... Vlastního tlumočníka, to je krásné. No, tak na pivech mluvíme všichni. No jo, a naučíš se... Je profesionál. Do každý země, kam jede, se naučí tu řeč. Jo, no tak zatím vlastně jo, aj po slovensky dobré hovorím, no, to mě je problém. Ale jednak jsme na hranici, takže jsme poslouchali třeba ty rádia a na televizi jsme koukali ještě jako malí kluci za Kománu. Protože tam dávali kino nočné, tam dávali věci, které v životě z u nás nemohl vidět. A v rádích se hrály pistole a hráli se tam třeba ty depešáci, který tady prostě neexistovali, že by jako si pustil Ráno hvězdu, tam maximálně bylo Boniem a Abba, tak to byl tak jako maximum. A do toho Helenka Vondráčečková, kdežto tam to prostě už valili. Kdo by to řekl na zemi, kde jsou takový hodně jako nábožensky založený, že to a tam to je klišé, ty mladáci už to mají úplně jiné. Mladí už jsou satanisti trochu. A máš pravdu, taky tam jsou. No. Takže skrz známý a pak už si tam uděláš jméno a už se ti ozývají třeba sami, což je taky výborný. A je třeba paradox, že tady u nás se snažíme nějakým způsobem dostat tu muziku do rádií. Myslím si, že na posledních dvou deskách máme rádiovky. A jde to stuha, hrajou to fakt jenom rockový rádia a občas. A v Polsku, prostě na jednom koncertě, tuším v Klocku nebo ve Wroclawi, přišel týpek z polského státního rádia, z dvojky. A říkal, ne, z dvojky, z trojky. No, to je to horší trošku. Ne, není, člověče, tam má 4 miliony poslechovost. No, dvojka je taková jako by Vltava. A trojka je jakoby Praha, taková jako, a oni tam valejí hodně nové objevy a nové kapely a tak. A ten říkal, mně se to líbí, dejte mi tu desku, já to tam provařím v tom rádiu. A volal nám kamarád, s kterýma tam hrajeme, který nám taky pomohli, to je kapela Hurt, tam v Polsku poměrně dost známá, velikosti typu, já nevím, Krištof třeba, jo? Že opravdu jako to jsou známí muzikanti, byli dokonce nominovaní na MTV Awards a ty nás občas vezmou na koncerty tam a my jim občas uděláme nějaký koncerty tady. A on mě volal a říká, hele, kontroloval jsem si teďka jako honoráře z ty trojky a člověče, oni vás hrajou. Tady máš odkaz, tak jsem se tam kouknul a fakt jako, že na polském státním rádiu 4 miliony to slyšej. Vám tady se vlastně splnil takový ten sen každého hudebníka, že za ním někdo přijde z toho velkého média a řekne, kluci, vy jste dobrý, jdete na CDčku a začne to opravdu hrát. Jo. Ne, že jenom kecá, že si to vezme domů nebo něco. Jo. A pak tam pustí Vondráčkovou nebo tak. Mladší i starší třeba. A Bartošovou. A nebo mladou Jandovou, člověče. A nemyslím od toho Petra, ale od Dalibora. To jsem teďka slyšel, to je... Dalibor je dříč, to je to, ale tohle to je opravdu. No, já jsem měl to štěstí, že jsem to zatím neslyšel. Člověče, ani to neposlouchej. Mám jenom reference, no. Tak samozřejmě, no. Každý dělá, co umí, samozřejmě. Kluci, vy máte, zmínili jsme vlastně novou desku teď, nebo poměrně čerstvou desku. Vy jich máte samozřejmě víc, tak hoďte nám trošku do placu, co všechno už jste nahráli. Kolik toho máte vlastně dohromady těch desek? Tak... Už je to zase to pitomý jaro, to bylo 96. natočený, což bylo jako demo. Pak bylo 99, to byl Fucker Boys, to bylo hodně takový punkový. A hardkorový. Pak jsme točili 2002 až 2004 jednu desku, Krotitelé ruchů, to jsme nějak nezvládli. Pak bylo, To se tam nevejde, to bylo 2008 a teď bude ta nová, no. A to by se možná mohla jmenovat CTRL-C, CTRL-V, protože podle mě o tom ten celý svět dneska je. Jasně. Všechno skopírujeme. Máte tam nějaký covery, jo? Tak, máme, jo? máme tam jeden cover, máme. No, tak proč by ne? Tak jako třeba Tři sestry toho mají půlku repertoáru. No, my jsme si vybrali Blacka, Wonderful Life. Mm-hmm. Normálně na drzou úplnou popovku. A ta deska teda teď v tuhle chvíli ještě není fyzicky jakoby k dostání? My máme nahranou s tím, že na začátku července jdeme ještě přespívat pár věcí, které se nám tam nelíbí a dotroubit jednu trumpetu a tak jako malinko to přemíchat a v srpnu by to mělo být. Takže plnohodnotná nová deska, název možná možná jistě, nebo něco takového. Jak to máte s vydáváním třeba? Se to vydáváte jakoby tím samizdatem? Nebo máte label, pod kterým jedete nějakým způsobem? No, jedna šla pod vydavatelem, no. Ta vlastně poslední nám vydával CCK Records. Mm-hmm. A teď uvažujeme, že buď to nabídneme, anebo sami. A ono to vlastně dneska není nutné, protože my jsme ty poslední desky prodali kolem 3000.
To je hodně slušný počet. Tak a jako dobře, bylo to svědavatelstvím, ale tak dobře, tak půlku dejme tomu prodala cca, půlku my. A když si to trošku budeme valit a nebude k dostání ve vydavatelství, tak si myslím, že to prodáme úplně stejně. Důležitý je mít tu distribuci také, aby ty lidi se k tomu dostali třeba v obchodě, když už jsou ty lidi, kteří si kupují CDčka ještě pořád. Jak to máte třeba s odezvou na ty CDčka, jako říkáš vlastně 3000 kousků, to si myslím, že už je skoro na zlatou desku tady v Čechách. Já nevím, kolik jsou teďka přesně ty počty, ale myslím, že to nebude úplně daleko od toho, že ty počty jsou čím dál tím nižší, vzhledem k tomu stahování. Vy se s tím setkáváte, s tím, že třeba lidi chodí a hele, my jsme si to všechno stáhli, je to super, mohli byste mi podepsat to vypálený CDčko třeba, nebo ne, něco takového? Tohle hned den po vydání vlastně ty desky, to bylo hned na netu kompletně s obalem, se vším všudy. Jasně, den, co jsme to vydávali, den potom. No a vtipná záležitost, přišel týpek tak asi před půl rokem na koncert Mladej kluk 17 a říká, hele, kdy budete mít tu novou desku? A říkám, no tak už na ní děláme, tak to pak hnedka povězte na net, já si to stáhnu. No, a, říkám, a to už jsem se trošku jako nastavil, říkám, jsi posral, ne? Jako ty si myslíš, že jako my ty peníze jako budeme prdět, aby jste si to všichni mohli stáhnout. Vydáš desku a za měsíc přijde někdo, že by chtěl ještě nějakou novější třeba. Jo. A už jste udělali nějakou novější nebo něco. A tak to se dá ještě pochopit, jo? Jsou hladoví. Ale když přijde a řekne, hele, hned jak to natočíte, povězte to na net, ať si to můžu stáhnout. No to je na pohlavek. Jako. Ještě bychom měli říct na závěr, kde se lidi o vás můžou najít nějaké informace o koncertech, o CDčkách, o prodeji třeba. Určitě máte nějaké webové stránky, tak jestli byste nám je sdělili. Tak na netu, hele, já nevím, jestli tady to možná, no, tak před tohle dáte www a za tohle cz a máte to tam, čili www. Tečky, bych tam tečky no, nevím, tak to zvládnete, čili www, hibijibis dohromady, no, jasně, vyspalujeme to, heebie je ebies. Dáme titulek. Tečka.cz, dejte titulek, prosím, titulek. Už je pod mnou titulek, vážení diváci, www.hibijibis.cz. Potom na Benzónu samozřejmě, tam máme profil poměrně slušně naštěvovaný, na Facebooku máme profil, na YouTube máme svůj kanál, kam občas nějaký video přidáme. No, a takže možností je spousta. Jo, a na nějakých takových těch komunitních webech muzikantských taky, na Free Music. V podstatě, kdo nebude vědět, dá se to do Google, nebo někam takhle. Ne, Google to řeší a já jsem to zkoušel a funguje to na prvním místě, nebo na druhým. Jo. Kde jinde, tak no. Kde jinde. Tak ono těch heebie-jeebie věcí moc není, to napsal Louis Armstrong a od té doby to málo bylo. A pak už jenom je potom, že by Armstrong. Tak to byly kluci z Heebie-jeebies, kapely z Hronovska. My děkujeme, kluci, že jste dorazili dneska. Přejeme samozřejmě, ať se vám daří v sezóně, nejenom v letošní, ale v těch dalších sezónách. Ať se CDčko prodává samozřejmě víc než to minulý, takže ta zlatá deska snad bude. No a my se jdeme podívat na další klip. Se cítím jako velký král, ten co ho nikdy nikdo a nic nezkusí. Pak bych se zapalil a do prcu se dal, tak jako kabát, co se dávno nenosí. Nevím, když se probouzím, kolik času ještě mám, kudy půjdu dneska dál. Nevím, když jdu večer spát, jestli najdu sílu stát, do jakého snu usínám. Jsem velké slunce, svíců rozdávám a osvítí mi to, co jiní nevidí. Jim jsem jenom plná možná postava a černým dírám jejich čem tak závidím. Nevím, když se probouzím, kolik času ještě mám, kudy půjdu dneska dál. Nevím, když jdu večer spát, jestli najdu sílu stát, do jakého snu usínám. Se probouzím,
cestou nahoru se dolů nedívám. Jiný to mítám, mám pocit pilota a pak svou mysl jenom prachem pozývám. Nevím, když